to jsou ty symptomy. Ono je to ukrajování té svobody kolečko Salánovka. salámu po kolečku. A jakmile si na to zvyknem, že tenhle ten princip je v pořádku, tak ona za chvilku přijde něco jiného, že? Zbraně. Jo, to, to je neskutečná věc, co se děje okolo nás. Popiš mi, co se děje okolo nás. No teďka jsem zrovna četl, že v nějakých státech, třeba v Belgii, v Německu, pokud si člověk sebou veze nůž tak a má nějakou určitou délku, takže musí na to mít teda potvrzení, že to je kuchyňský nůž, že nikoho nejde vraštit. Jo. A prostě vlastně řeší to aktuálně kamionáci, kteří z Česka jedou někam a samozřejmě podél těch cest tam chodí určitý lidi, kteří naskakují do těch, do těch jako Oni oni naskakují do těch, do těch zadních částí. No tohle to by určitě neprošlo. To, A oni se proti to... nim nemůžou bránit ve chvíli, kdyby tam nějakým způsobem rozbily sklo, tak oni tohle to nesmí mít u sebe. Normálně policie kontroluje, jestli v kabině nemají něco takového. A, a, já myslím, že, ten, že spousta lidí opět jako nevěří státu, že se postará o jejich bezpečí a chtějí být nezávislí na tom státu, bez ohledu na to, že by někomu chtěli škodit nebo že by po někom chtěli střílet. Jo. Ale jako u nás je spoustu slušných nositelů zbraní, kteří nikdy nikomu nic neudělali a pak přijde někdo, kdo si tu zbraň opatří nelegálně a oni ve chvíli, kdy tam nejsou, tak jsou bezmocní, protože ten stát je prostě neochrání. To je tak absurdní, jo. Vůbec, hle, na rovinu, já jsem o zbraních nikdy nepřemýšlel tak. No, takhle to uvedu. Slova jako slušný vlastník zbraně a podobně jsou pro mě úplně cizí. Já vůbec nechápu, že je vůbec musíme takhle defenzivně používat. Já jsem vždycky respektoval, že lidi, co rádi střílej, mají rádi zbraně. Jo. Respektoval jsem, že tady je spousta i myslivců a podobně. A bral jsem to jako naprosto přirozenou součást společnosti. Já osobně jsem člověk z nějaký počítačové generace, já zase mám klávesnici a tam si hraju svoje hry a někdo má rád motorky a tak jezdí na motorkách a jiný má rád střelní zbraně, jiný má rád třeba na vodě, rybaření, na člunu a tak dále. Bral jsem to jako naprosto přirozenou součást lidského světa s tím, že se občas s tím hobby stane něco zlýho. Někdo na motorce se vy vybourá a neměl dostatečně schválenou mama <laughs> bezpečnostní nějakou bublinu, jo, někdo se střelí, vožralí běhej pohonu, tak dobře, tak se jim zakáže pití, aby tolik neběhali vožralí. Někdo se střelí a podobně. Ale nikdy by mě nenapadlo za to dělat perzekuce celého toho odvětví. A teď jsme zase v době, kdy se musíme bavit o tom, že je úplně, jo, zase přicházejí tady ty lidi, ty paternalisti, kteří jsou zvyklí svoji vidinu světa a svoje hobby promítnout do tebe a říct, já nemám rád zbraně, mě nic nedávají, protože mě osobně nic nedává, já jsem ještě v životě nevystřelil. Proč je máš rád ty? Jo, to je to samý. Já nemám rád cigarety, proč je máš rád ty? Já nemám rád alkohol, proč ho máš rád ty? Pro boha! Co to, co to, co to je za... Kdo, kdo naučil tuhle rakovinu, to není jenom dotační rakovina, to je rakovina promítání a Nějakýho, nějaký, nějaký víry v to, že moje vidění světa je jakkoliv promítnutelný na tebe. Tohle je, dámy a pánové, nůž na, poli, na, na vatu, na skelnou, na vatu. Z se tady kolem nás jsou všude balíky vaty, jako, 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 zvuková izolace. A vy jednoduše tu vatu jako rozříznete. Je to, nůž na vatu je neskutečně užitečný a každý, kdo dělá vatu, po, ho potřebuje. A vy opravdu existuje v této republice někdo, kdo potřebuje, abych měl povolení na tento nůž na latu? No, v tuto tu chvíli naštěstí ne, ale když si, když se podíváme na to, jak to funguje v tuto tu chvíli v Evropské unii, že skutečně máme, máme tady určitý německý představitelé, kteří třeba dají prohlášení typu, že. Německý zákony jsou ty nejlepší a Evropě by prospělo, kdyby měla německý zákony. Tohle to se řeklo... To už jsem někde slyšel. Tohle se řeklo v roce 2017, já jsem to vždycky používal, lidi se pohoršovali a pak jsem jednou v Klatovech na kampani potkal pána, který na mě začal křičet, že on žil v Německu a že v Německu je pořádek a že ty Češi by si zasloužili německý zákony, protože prostě si nevážejí toho, že tady ty Němci utrácejí ty peníze a, a jako takhle na mě spustil agresivně opravdu, to byl možná jako, kromě ještě jedné věci, která se mi pak stala na demonstraci Fridays for Future, tak tohle to byl můj jako největší zážitek, kdy na mě někdo naběhnul, jenom protože jsem řekl, že si nemyslím, že by v Česku měli platit německý zákony, no. Hmm. A je to, je to zkrátka problém, protože ve chvíli, kdy se tyhle ty věci neustále dějí a harmonizuje se všechno, ačkoliv ve smlouvě o fungování Evropské unie je prostě napsáno, že ta, že ta Evropská unie se má starat jenom o to, o co je nutný se starat na této ty kontinentální úrovni a všechny podružnosti by řešit neměla, aby tam platila ta subsidiarita, jo, tak já se tomu jako strašně směju, no protože je se jenom, harmonizuje úplně všechno, co jde, všechno, na co se přistoupí a jednou se přistoupí i na ty nože. Pokud to půjde takhle dál, jak to směřuje. jo. A, a všude kolem to je, u nás to není. Myslím si, že tady prostě s legálníma zbraněma není problém. Není tady problém. A, a řeší se takovéhle věci. A, a to samé s těma autama. Teďka se na úrovni Evropské unie teda odsouhlasilo. Že od roku 2021 každý auto, který sjede z výrobní linky, v sobě bude mít nějaký přístroj, který bude Evropské komisi posílat informace o spotřebě toho auta. Ne, to, se, ne. to se schválilo. Letos jsou to jenom nový modely. Jenom nový modely v roce 2020. V roce 2021 a určitě každý, kdo si to chce najít, tak si dá nějaký autoforum nebo ty, ty weby, který se autama zabývají. Tak tohle to tam je. No a samozřejmě ve chvíli, kdy potom bude nějaký zákon, že to musí být funkční a bude se to porouchávat, tak to je další důvod, proč budete muset jezdit za tím servisákem? Vlastně. No? teď vám to má měřit. Prostě tlak v pneumatikách, když to nefunguje, musíte si to hned opravit. Takže ty lidi, místo toho, aby si koupili to, co chtějí, to, co využijou, tak tam musí mít spoustu této elektroniky. A opět zase jsou závislí na tom, jestli jim to bude fungovat, nebude fungovat. Jezdí si to opravit a stojí to strašně moc času, protože já nevím, kdo je zvyklý auto používat. A třeba tady, jako v obci, určitě je problém někdy se někam přesouvat a že auto potřebuješ. Někdy. Tak pak začíná to o ano. půlce a končí o A ve chvíli, kdy to auto nemáš, no tak v tu chvíli se cítíš jako, jako bez ruky, že jo? Protože. Dává ti to tu nezávislost pohybu. Ty jsi to teď tak trefil. Tohle je ten finální moment, kdy konečně ta ruka, ruku je ta korporace, ten automobilový průmysl, ne milovníci aut, automobilový korporace a ta Evropská unie se takhle. Protože to je ta chvíle, když tam dají tedy to čidlo, tak to bude poprvé, kdy Evropská unie bude moci zilegálnit vlastní opravy auta. Ne, tak těch to je tak když si mám. nebudeš moc opravit to auto a budeš muset vždycky dostat novou plombu na ten jejich měřák, kdykoliv pojede auto do servisu a jakmile najdou, jakmile najdou chybu, jakmile najdou tvůj zásah, jako najdou tvůj zásah v notebooku teď, tak jakmile najdou v tvém autě, tak v tu chvíli přijdeš o tu plombu, zaplatíš 2000 za to, že dostaneš novou plombu na jejich měřák. Ale to nebojí to měřáky na autech, jestli je to vlastně pravda, to mi fakt uniklo. Tak měřáky na autech jsou nic vedle toho, jaký budou měřáky na komínech v barácích a měřáky na odpadech. Říkám, množství tvojí moči, množství tvých odpadů bude mě, mě, měřený. A přitom, přitom ta cesta, tí pozitivní kampaně, ta cesta toho, kdy se dělá osvěta, tak jako je vidět, že funguje. Já jsem třeba nedávno četl takový článek. V Austrálii se prostě největší hypermarkety rozhodly, že skončí s plastama. Během dvou měsíců snížili produkci asi o 70 Plastinus. V celé celý Austrálii. Jo? A, a všechno to bylo o tom, že ty, že ty firmy věřily tomu, že jejich zákazníci to ocenějí, že to hmm. na ně vrhne dobrý stín, hmm. že jim to udělá dobrou reklamu. A tak byli schopní to nějakým způsobem efektivně udělat a udělat to třeba i tak, že skutečně chtěli té přírodě pomoct. Ale ve chvíli, kdy se nařídí zákaz třeba plastových brček, tak to bude znamenat to, že v McDonaldu udělají papírový brčka, který se rozmočují v průběhu toho pití, že se nedopije třeba skoro ani první, první, nápoj. Současně teda ty papírový brčka se musí vyrábět, že z papíru ten kácí se stromy a vedle toho tyhle ty konkrétní papírový brčka třeba vůbec nejsou recyklovatelný.